Stavební práce na železničním uzlu v Ústí nad Orlicí ještě zdaleka nejsou u konce, přestože měly být hotovy do konce března. Na to, jak výstavba pokračuje, se přijel podívat i hejtman Martin Netolický. Já se chci s dodavatelem stavby pobavit, čím je to způsobeno a kdy je reálný termín dokončení celé stavby. Zatím mám předběžné informace, že by to mělo být září tohoto roku. Prodloužení stavby způsobil nečekaný problém. Část prvního a druhého nástupiště si i s přilehlými kolejemi nepatrně sesedá. Stavbaři budou muset tedy zpevnit podloží. Uzel byl vysoutěžen za 872 milionů a pokud vím, tak více prácemi se blíží nebo překračuje miliardu korun. Práce navíc způsobí další dopravní komplikace. Na každém nástupišti budou muset proběhnout asi měsíční výluky. Vnímám to, že ty stavební práce jsou natolik náročné a vyskytly se zde některé překážky, které opravdu logicky nemohly dílo ukončit. Hejtman Martin Netolický si také prohlédl novou nádražní budovu, která u mnohých lidí vzbuzuje kontroverze. Někteří by si totiž přáli obnovit provoz v té původní, teď už chátrající budově. Dalším bodem návštěvy hejtmana byla debata nad dalším osudem Perly 01. To jsou jako novostavby. To tady má jako novostavby. Tady to, jak se správně ptal, tady my dneska máme to parkoviště, jo. Seznamuju ho s architektonickou soutěží, s tím, jak je projekt daleko, jaké město má záměry v tomto území realizovat budoucí investice. V Perle by mohl vzniknout například dům dětí a mládeže nebo muzeum s interaktivními prvky. Řeč byla také nad ostatními plánovanými investicemi města. Mluvili jsme se o jednotlivých odděleních, o tom, jestli jsou noví lékaři, jestli tady kapacita skákají v pořádku, a pan hejtman nám představoval svoje vize do budoucna nebo respektive vize kraje, jak nemocnici by chtěli rozvíjet v Ústí dál. Jednou z vizí je například stavba centrálního příjmu. Veronika Polášková, OIK TV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. V Lanškrounském kyně na ulici Tomáše Garrigua Masaryka se dokončují stavební práce na nové kavárně. Ta bude umístěna v bývalém prostoru k sezení u hlavního vstupu. Původní obvodová zeď byla zbouraná a tak bude kavárna prodloužena až k místu, kde bylo dříve zábradlí terasy. Stavbaři už mají položenou dlažbu a hotové elektrické rozvody. Chybí jen instalace provozních zařízení kavárny. Stavba by měla být připravena na předání do konce března. Veronika Polášková, OIK TV. V městské knihovně Česká Třebová se uskutečnilo druhé čtení třebovských povídek. S některými texty ze zmiňované knihy spisovatelky Blanky Kostřicové se příznivci literatury mohli seznámit již před lety. Letošní program nabídl ty takto dříve neprezentované. Nad stavbou bylo zveřejnění komentářů spisovatele Jana Balabána. Úryvky z korespondence, v níž se autorčin blízký přítel vyjadřoval k její tvorbě, četl Josef Jan Kopecký. Návštěvníci měli možnost vyslechnout povídky Pole, Kolo a mloci a Oni. Tyto texty vznikaly mezi lety 1990 až 1997. Tematicky se však vztahují i k událostem, k nímž došlo za komunistického totalitního režimu nebo ještě před jeho nástupem. Další čtení je naplánováno na letošní podzim. František Kusí, OIK TV. V sále Lanškrounského zámku vystoupil Big Band Kicks Orchestra. Vznikl v roce 2004, kdy jej založili bývalí žáci základní umělecké školy v Chrudimi. Repertoár je hodně široký. Hrajeme vlastně aranžma, která se pohybuje okolo rocku, popu, funky, okrajově možná i jazz. Orchestr tvoří v plné sestavě 25 hudebníků, hrajících například na saxofony, bicí nebo piano. Nástrojů ale používají mnohem víc. V tomhle jsme trošičku takový unikátní, že vlastně máme spoustu těch nástrojů dublovaných. Jo? Že my si střídáme se na, během některých skladeb a vlastně, když ten druhý nehraje, tak hraje buď na tamburínu nebo na něco, prostě aby se něco dělo. Součástí orchestru jsou také tři zpěvačky. V Lanškrouně vystoupila jen jedna z nich, Kristýna Kudrnáčová. Já když jsem šla do Kixu, tak jsem zpívala, měla jsem takový svou rokovou kapelu a vlastně do toho Big Bandu jsem šla z důvodu toho, aby mě to nutilo zpívat jako těžší písničky, naučit se zase něco jiného, takže pro mě vlastně ten Kix je jako výzva. Orchestr má ve svém repertoáru takové světové hity jako například Get Ready nebo hit The Road Check. Kicks Orchestra vystupuje na různých akcích a festivalech. Na letošní rok má v plánu ještě spolupracovat s Filharmonií. Veronika Polášková, OIK TV.
Ústí nad Orlicí proběhl fotbalový zápas mezi domácím týmem v pruhovaných dresech a Týništěm nad Orlicí v modrých. V prvním poločasu byl červenou kartou potrestán hráč Týniště Jan Odehnal. Jsme hráli celý druhý poločas o 10, ale i tak si myslím, že jsme si šance vytvořili a soupeře jsme přehrávali. První gól padl ve 47. minutě. Zasloužil se o něj domácí útočník Jan Souček po rohovém kopu Patrika Langra. No, abych řekl pravdu, tak jsem měl nějaký sehraný signál, který nám nevyšel ani. Takže já, když jsem se otáčel, tak balon šel vlastně na mě a líznul jsem to a naštěstí tam spadlo. Josef Kalap mohl ještě zvýšit náskok domácích při pokutovém kopu, ten ale neproměnil a dal šanci hostům srovnat skóre. Ti měli v průběhu druhého poločasu několik šancí. Nepodařilo se jim trefit branku i přesto, že Ústí nasadilo golmana, který měl v tomto utkání svou premiéru. V začátku byl trošku tlak, cítil jsem nervozitu menší, ale kluci mi pomohli v kabině hodně, takže jsem si to užil. To byly trošku nervy dneska, ale zvládnu to výborně, bez problémů a i mě v nějakých chvíli dokázal podržet. Jakub Truhlář nakonec dokázal udržet čisté konto. Domácí se tak mohli radovat z vítězství a hosté pocítili zklamání. Jeli jsme sem uspět, což se nám teda nepodařilo. Bylo to víceméně i minou vyloučení po dvou žlutých kartách. Nám se dneska paradoxně moc herně nedařilo, ale zaplať pánbůh jsme vyhráli 1-0. Podařilo se nám vsítit gol ze standardní situace a tím pádem jsme utkání vyhráli. Tímto vítězstvím se tým Ústí nad Orlicí posunul na 6. místo v tabulce. Nejbližší domácí zápas bude hrát 11. dubna proti Živanicím a tuto sobotu nastoupí v derby v České Třebové. Veronika Polášková, OIK TV.